Dobrý den, jmenuji se Lukáš Pítra a jsem konzultant internetového marketingu na volné noze. Zvu vás na svoje školení, jak nepořbít e-shop v rámci projektu Můj první e-shop.cz. Zvu vás proto, že v Čechách je více jak 30 000 e-shopů, stovky každoročně vznikají nových, ale většina z nich to bohužel brzy po svém vzniku zabalí. Na školení vám ukážu, které hlavní chyby e-shopy dělají, jak se jich vyvarovat a co udělat proto, abyste svůj e-shop od začátku nastartovali správně. Projdeme společně jak teorii, tak spoustu praktických příkladů z českých i zahraničních e-shopů. Těším se na vás i na vaše otázky. ShopTet. Podnikejte jednoduše.